Do našeho týmu hledáme všeobecnou sestru, která vnímá péči o seniory podobně jako my, jako životní poslání. Při práci v domově můžu využít znalosti a zkušenosti ze svého oboru a taky se naučit novým postupům. Taky mě tady na Chodově baví práce v týmu s lidmi, kteří společně pečují o fyzickou, psychickou a sociální pohodu našich klientů. Péči klientům poskytujeme v nejvyšší kvalitě. Respektujeme jejich potřeby a přání. Pracujeme s koncepty namaste care a bazální stimulace, rozvíjíme paliativní péči. Hledáme nové cesty a možnosti, jak pečovat o seniory. To lze dělat pouze s kvalitním týmem, který teď rozšiřujeme. A proto hledáme právě vás. Oceňujeme zodpovědný a proaktivní přístup. Záleží nám na tom, aby i vy jste u nás byli spokojeni. Podpoříme vás v profesním i osobním růstu. Přijďte se o tom přesvědčit. Rádi vás tu přivítáme.